Už je tomu 15 let, kdy v Mýkovicích oživili další z lidových tradic, a to dožínkové slavnosti. Oslava úrody, sklizně a dobře odvedené práce bývala v kalendáři našich předků důležitou položkou. Signalizovala také pomalý příchod zimy a zaslouženého odpočinku. Symbolem dožínek je bohatě zdobený věnec z klasů, který za pomoci krojované chasy v sobotu odpoledne doputoval z mýkovického kostela až k domu hospodáře. Této čestné úlohy se v letošním roce ujali manželé Dočekalovi. Na dvoře i na hůře, všeckého dosytosti. Milá chaso, za všecko to vinčování, pěkně děkuju. Za chvilku vás budu hostit, to vám teda slubuju. A já s mužem svojím všeckým děkuju a jenom dobré žencům a žnečkám a všetkým ostatním vinčuju. V letošním roce se v průvodu objevil nadprůměrný počet krojovaných, kteří si užívali příjemné počasí i četné zastávky s vínem i nezbytným zpěvem a muzikou. Při organizaci letošních dožínek nechyběla ani Jana Trubačíková, která se v roce 2002 společně s dalšími nadšenci zasloužila o obnovu této tradice. Dožínky byly také vůbec první akcí tehdy vzniklého folklorního souboru Mýkovian, který tak v průběhu dožínkových slavností oslavil 15 let existence. Tak jsme si řekli, že první akce Mýkovianů byla opravdu dožínky, a tak bychom rádi tady tuhle tradici nějakým způsobem zachovali. A jelikož folklorní soubor Mýkovian má opravdu 15 let, tak jsme toho využili a připravili jsme pro diváky zajímavý pořad. Je složen vlastně z tanců těch nejlepších, který Mýkovian za těch 15 let měl. Je to vlastně ohlédnutí za všema generacema a diváci budou moct shlédnout nejenom fotografie a videa staré, kdy folklorní soubor se předváděl různým divákům, ale také samozřejmě uvidí i ty nejstarší generace, které ten soubor zakládali. Role průvodce slavnostním večerem se zhostil herec Slováckého divadla David Vaculík. O hudební doprovod se pak starala domácí cymbálová muzika Mladí Burčáci. Musím říct, že to byly krásné roky, určitě se vystřídalo spoustu osobností, spoustu tanečníků, kteří tomu folklornímu souboru Mýkovian dali opravdu celé srdce.